Srdečně zdravím a vítám všechny ve znamení štíra u výkladu na měsíc říjen. Srdečně vítám ženy i muže a pojďme na to. Ráda bych vám poděkovala všem za přízeň, za sledování. Už mi tady padají karty, no tak. Tak pojďme na to. Je tady taková zátěž dřevně v oblasti napojení se na někoho na stejné citové vlně, což se vám možná nedaří, ale uprostřed je esohůlek. Je tady možnost takového nového startu, restartu, který se bude spíše týkat tedy práce. Práce nebo projektu nebo něčeho nového ve vašem životě, co bude následovat po takovéhle dřině, takové unavě, desítka hulek. Tak já si k tomu ještě vyložím dalšími kartami. Pojďme na to. Mám pocit, že se to nebude týkat prostě oblasti citů, ale že možná, že jste překonali nějakou, no, padá to pracovní zátěž a možnost je tady nového startu, restartu. Mm-hmm. No, vidíte to. To vypadá. Nebude se to opravdu týkat lásky, tady je ta láska otočená, čili v tom říjnu ten nový restart se nebude týkat lásky, ale bude se týkat opravdu tady nějaké práce i možná nějaké pracovní konfrontace, pracovní konflikt, něco, co vám možná přinese takovou konečně možná více stability. Mám opravdu pocit, že se to týká práce. Já si dám ještě jednu kartu pracovní činnosti. No, dvojka mečů, opravdu. Stability v oblasti vašeho bytí, vašeho života, vaší rovnováhy, osobní rovnováhy, takové té rovnováhy, kdy se snažíte ochránit si sami sebe ve smyslu ochránit si to, co mám teď, co patří mně, co mi zbývá a co mi zbývá, mi teď napadlo, že možná, že jste si teď doposud říkali, no co mi zbývá, teď když tady mám takovouhle zátěž, nemůžu se z toho vyhrabat, je to pořád vlastně se opakující, tak teď bude tady prostě v říjnu nový takový impuls. Ale opravdu se to nebude týkat lásky. Jako kdyby se ten výklad tady prostě takhle rozdělil úhlopříčkou na dvě energie. Tady práce, tady láska. Já si dám ještě jednu kartu tady. Proč nám to tak padlo? No, dvojka pentaklů. Proč nám to tak padlo? Protože ty dva pentakly, to přehazování prostě je tady jasně dané. Je tady jasně daná práce, vaše stabilita, ochrana vaší osobní rovnováhy. A ta druhá mince jsou ty emoce. Je ta láska, nový start v oblasti lásky. A to vy teď možná jste neustále zvažovali, čemu se možná máte více věnovat nebo do čeho máte investovat více energie, tak ten říjen opravdu padá tady na tu pracovní oblast. Na spodku balíčku je otočená osmička hulek, otočený rytíř poháru, otočený mák. Mm-hmm. Jsou tady opravdu, na jednu stranu je tady opravdu taková zastavená energie a pak zase vůz, opravdu je to o té energii dvojka pentaklů, o tom přehazování těch dvou pro vás úplně rozličných energií. A to je práce a podle mě osobní život, souznění s někým. Já si k tomu ještě doložím dalšími kartami. Čili v tom říjnu mám pocit, že nebudete ve své vlastní energii, ale budete řešit práci, nový restart práci, nový začátek,
na to možná budete potřebovat dost energie a nezbyde vám už energie na to vyvažování, aby ty věci byly v rovnováze s tou vaší energií, s city, emocemi. Prostě říjen budete se soustředit na nový start. Tak já si tomu ještě doložím dalšími kartami. Šestka pentaklů. Trojka hůle. Tak, ta láska je tady. Ale mi to vylítlo z ruky, pak se trošku odsunulo, ale ta láska zrovna tady padla po druhé, jednou otočená, jednou takhle nahoru. Opravdu to je jako tady tato karta. No, když se podíváte, jak ten klaun žongluje, tak to je o tom žonglování, jednou tak, jednou onak, ale ten říjen, jako kdyby se přestalo žonglovat. Říjen, jako kdyby se přestalo žonglovat s těmito dvěma rozdílnými oblastmi a bude to jenom o té práci, jenom o tom prostě jít dál, nechat za sebou něco, co tady doposud bylo. Je tady opravdu dvě energie, které prostě k sobě teď nepasují, protože každá je úplně jiná, čili říjen bude jenom o práci, o tom najít rovnováhu osobní, hledat stabilitu v takovém tom svém osobním účetnictví, v tom svém osobním zhodnocení, komu co dám, co dostanu, ale bude to, co se týče energie v práci, ano. Čili je to taková hezká, je to takový tady hezký švung prostě z té konfrontace, z toho soumara, z toho prostě chránit si to, co mi zbývá, je tady opravdu prudký pohyb. A možná, že tento prudký pohyb, ten restart vám možná pomůže v té oblasti lásky, v tom, že zjistíte, že máte i spoustu jiných možností, ale primárně půjde v říjnu tady o to eso hůle. Podíváme se na spodek balíčku. Ano, je tady rovnováha. Půjde opravdu o vaši osobní rovnováhu, co se týče, tak jak jsem to nazvala, vaším osobním zúčtováním, vaším takovým tom privátním účetnictví, kdy se to možná bude týkat i peněz. Ano, má dát ti dál, abyste byla v nějaké finanční, byli tedy muži i ženy, pracovní rovnováze, to znamená i finanční. Ano, tedy finanční, ještě dopovím. Je tady Královna pentaklů, muži si tam dají svoji energii. Čili bude tady nový stát, restat v práci, abyste získali svoji stabilitu, tu svoji osobní v práci, stabilitu v oblasti peněz, v oblasti mít někde pevné místo, cítit se, že někam patřím, mít větší stabilitu. Tak ta dvojka pentaklů je tady už po druhé. Opravdu to vyvažování v těch dvou energiích prostě v tom říjnu dostane stopku a převáží jenom ta jedna energie, ta pracovní, ale ta vám vlastně, ten restart v práci vám vlastně jakoby pomůže si uvědomit v té oblasti citů, že máte možná i jiné možnosti, než hledat spřízněnou duši. Tak uvidíme, co vám karty radí. No tak, je to neuvěřitelné, ta dvojka pentaklů je tady po třetí, takže někdy ty karty tak padnou. Jednak to bylo na spodku balíčku, oni zrovna tyto karty vypadají stejně. Tak jak jsem to nazvala, že prostě to vyvažování mezi těmito dvěma energiemi bude mít stopku, tak karty vám opravdu radí to přešlapování. Ne, že vy byste nevěděli, co máte dělat, ale já tuto radu beru jakoby vyvažování těch dvou energií.
tak teď prostě v říjnu nebudete vyvažovat, prostě budete se věnovat jenom jedné té energii. No, další karta. Sedmička pentaklů. Opravdu je to o tom, abyste si uvědomili, co máte, nemáte. Ano, to je to také ta sedmička pentaklů. Podívat se, co sklízíte, do čeho jste vložili energii, co se vám vyplatí, nevyplatí. Opravdu takové to, prostě podívat se do své vlastní osobní účetní knihy, v podstatě do peněženky, co mám, co nemám. A to esohulek je tady opravdu moc hezká energie. Tak, jak nic netrvá věčně, tak ani tady ta desítka hulek, ta zátěž netrvá věčně. To je to hezký výklad na října, ale, na říjen, ale nebude se úplně také týkat té lásky, která tady prostě jakoby, ne, že není, ale nebude na ní prostor. Není to teď, nebude to téma v měsíci říjnu. Tak ještě jednu kartu jako radu. Smrt, transformace, ano. Takže v říjnu tady bude opravdu velká změna, přeměna, která začne nějakou novou energii v práci. Možná, že dostanete nový projekt, nebo novou práci, nebo nový impuls práce. Čili něco v říjnu tam bude pozitivně nastartováno, bude tam nová změna a to povede vlastně k vašemu pohybu a možná, že i změně v oblasti lásky. Tak mějte se.